Přes ty vlny to nejde! Klut! To není ani reálný, takhle moře nefunguje! No, teď mi ta kulka zrušila normálně tu... Teda, ta vlna. No, jasně, tak jdeme, brácho, už mám sniperku v brokovnici, jedem. Tak, zelená přístupová karta. Yes, brácho, jo, ještě na drop, tak já si hodím drop, jenom by the way, tady. O, jasně, větrná elektrárna, pohodinda, úplně. Proč já nemůžu postavit baseku? Já chci postavit baseku, halo. Base. Base. Proč to nefunguje? A, už jde, tady, hele, tady si postavíme. Zajíme dvakrát dvojku. Tak, to bude stačit. Vytěžíme rovnou ty stony, co tady jsou. Právně. Tak. Už samozřejmě někdo sem letí, aby se neřeklo, zase mi to jde překazit. Jo, ona je helina, já si říkám, ty vole, tak to musím se schovat. Myslím, že někdo za mnou jede. OK, už nemám šutry. Nezda, kdy bude končit stream, nevím. Kolem 10. asi. Protože já mám volno teď, tak po hodin dá, ještě chci koukat na film dneska. Tak, nice, uděláme dveře. Koudlok uděláme normálně z toho. Tak, krytka. Spacák už máme, jak ho placenem. Chtěl by to ještě náboje. Jak moc je blízko. Jo, ona letí přímo ke mně. Už ji vidím, útočný vrtulník. Co letí, já se podívám. Ale úplně letí ke mně přímo ta helikoptéra. Bez taky na mě zavolal ten admin. Ne, to není šmakuláda, to je přímo ten útočný. Jo? A že letí přímo sem, to jako nechápu. Měl bys mít na sobě věci, když... Tak, co tady máme? Jo, Tomsna, to si nechám říct, tak už můžu na ten Oirik. Úplně na pohodu, nějaký Thompson, vole. A zdar, chlape, proč máš takhle blbě ten recyklátor tady? No tak to bylo rychlý. A furt nemám, furt na to nemám. Ha, jsem to skladiva. Ne. Dobře, tak kladivo nic. To je 10 šrotů mi chybí, to si děláš srandu. To nafarmím tady v tom. Zelenou, modrou a červenou na Ulrik. To je jedno, dobijem ho prostě jenom. To nenafarmím, tyhle, to bych tady byl dlouho. Tak, koupíme ten člun. Co tady se dá ještě koupit, ukaž. Chci si koupit loď. Co pěkný velký rhyb, co to je? Ponorka s jedním sedadlem. Tady je ponorka? Já na motorovej, tomu věřím. Tak. Ale ponorka je dobrá to, že se může do ní udělat torpéda. Jedem. Já je budu střílet z dálky, ty NPCčka. Jo, že já jdu na Ulrik poprvé sám, ty jo. Nebo jako, na, jestli bude úspěšný. Já jdu s tím, aby byl úspěšný, abych hned nechcíp. Dám ti 5 sekund. Ne, se sniperkou to půjde. It's life, jak se říká. To bylo za mě, ještě. Je tam nechodí ten NPC. Dude, přestaň se hejbat! Já mám malé vypad z té loďky. Dude, tam jich je, Mati. Tam někdo letí na ten Ulrik, ne? Koukej. Který už tam je. Ano, zabiju, okay. Zabiju ho taky. No, a je dead. Já ho netrefil, přesně, ne, vole, klid, what? Co to bylo, já jsem ale vypadl teď. No, to už bylo plně střílet. Kamo, já jsem takový retard. Teď po mně už budu střílet tady, už jenom zblízka.
Zkusíme. Kamo, to je blbej skoup, dej to dolů. To chce osmičku minimálně. Co jsem měl koupit, to je jedno, zkusíme to bez toho. Aha, dobře, tohle mělo trefit. Ta fyzika asi nefunguje tady. Fyzi? Fyzi. Dostal hlavu a už střílí po mně. Další hlava? To už je asi jiný. On je přestal. Kamo, really. Kamo, zlepší pot. Já se snažím jako, ale... Ale tam nikdo není dole, tam jde. Počkej, ten stojí teď. Dostal, on dostal! A furt žije! Jezu, jdu dopředu, jdu na to. Pravo, jo, tamhle to vejzla dole. Ale... Přes ty vlny to nejde! Klut! To není ani reálný, takhle moře nefunguje. No, teď mi ta kulka zrušila normálně tu... Teda, ta vlna. No, tu, já jsem se převrátil, ne? Moje loď! Co se to děje? Blbý vlny! Já nevím, no dobrý, ale teď se to bude mít kejvat aspoň. Yes. Ne! Co se děje? Jenom na mě svítí laserem. Já jsem zase potopil. Ne! Kamo, to je taková sračka. Odstrčit! Aaaa! Co dělá ta loď? Stůj! Aaaa, já se udusím kvůli té lodi. Ne, nahoru! Ty vole. Kamo, to je úplně retardovaná loď. Já nemůžu jít nahoru na tu loď. Stůj! Nemůžu, oni mě zabijou, jak má tam doplavu, já potřebuji se zbavit to epizdička. Pojďte se na tu loď, vystřelila jich, a potom tam doplaveš. Dobrý, cápek dostal, já jsem zase potopil. Pojď, ty vole. Jo, naj se dole, jeden. Tak. Kalo, tohle je velice těžký. Dole byl snad jenom jeden. Nech toho cápka je hodnej, tak prostě za mnou letěli, vole. Další hlava! Pomoc! Co ta loď dělá? No! Dobrý! Pohoda, zvedl jsem to už. Už můžu jet dopředu. Jedem. Tamto je písíčko je mrtvý. Tak a už je slyším. Jsou nade mnou. Pepegi. Má jako zbraň nebo něco? Oh, náboje, nice. Kdyby to. To jsou ty náboje, co jsem vystřílel. Uvidím je odsaď. Hele, tamhle, bude to prostřelit? Nejde to prostřelit. Budu si na blízko s tom jsem jak idiot. Kamo, tady je hodně, to nezvládnu. Už ho mě začal střílet, tak pojď. Yes, jeden dole. A ty vole, jich běží, já slyším ty kroky. Další dole. Ty vole. Jsou nasraný. Rychle, velkou lékárnu, tak. Dáš další dole. Pojď náboje, dej mi náboje. Yes, díky za náboje. Tento musel jen dobrý. Další náboje do snajperky. Píchneme si sedničku pro jistotu. Tak. Slyšíme... No jako nemá to skoro žádný recoil, takže pro nováčky jako super. Tamhle další. To vezmu sniperku. Pojď, hlavu. Hlava. Už zase běží, cápci. Dead. Mám říct kamarádovi, já ti pomůže. Ne, já to chci dělat solo. Pohoda. Jestli se někdo přiletí, zabiju. Nebo on zabije mě, no, to se jak může stát, ale... Ale radši, aby mě nikdo nezabil. Ale tady je další bedna, nice. Je tady někdo? Tady nikdo není. Oh, nice armor, dej to sem. A, já si sem pustím ještě ten, pohoda, kluci. Pustíme si sem takový menší... Jak se tomu říká? Nade mnou je jeden cápek, to slyším. Tady je zelená karta, jo? Ona se dá otevřít! OK, to beru Franto, další armor, já se ještě na armoruju, pěkně, plotka, jedna bedna, další scrap, druhá bedna, hele, tady byla někde lékárnička velká, pohoda, dáme si rovnou další lékárničku.
Kámo, tady ten server je tak easy, že ani nevím, co tady mám dělat už. Tak, pěkně. To se mi líbí tady to. Tohle ten náboj můžeme dát pryč. Tak, tady je recyklátor. Nice. Ty vole, tady chyat. Ty vole. Dobrý, beru zpátky, dej to easy, dej to easy. Tam je vzadu. Tam byl nějak nesmrtelný. Tak jedno náboje, druhý náboje, syrinčka. Mám furt stejně nábojů. Někdo dead? To by byl letěl jenom jeden, nebo ne? A musí tady být někde, protože... Tvá, kámo, to vůbec nemá žádný recoil, ta zbraň. Dejte mi další náboje. To byl kamarád? A už je mrtvej? Kámo, ten Thompson je tak dobrá zbraň. Já tady slyším jako chodit druhýho. Ty vole, tady je! Dobrý, dead. Použijem lékárnu. Náboje do broky, ty ani nepoužívám, ty jo. Další. Nice, další dead. Tak další dead, rychle lékárnu. Dej mi náboje, pojď. Já sbírám náboje do AKček, ty vole. Dostal snipou. Tak pojď. Někdo sem letí. Jste jo, tak... Tamhle lítá nade mnou. Dostal hit. Hoši, vypadněte odsaď, tohle je moje teritorium. Moje teritorium! Nedám! Jídlo! To nejsem já? Tak no to je! Ne, není, není, on píše, že to není. A já Weimarovi věřím, on nelže. A furt to tady lítá okolo, vole, si myslíš, jako, že ho nevidím nebo co? No jakože to, myslíš, že to je on? Já to musím přivolat v tomto? Nebo jak to funguje? No jasně, no tak to nemám zónou kartu, to nevadí, já si sem dám drop. Tak vyhrál jsem, GG bracho! Hele, tam je někdo. Co to je za pepegu, zabijem ho. Vypadni odsaď! Nebo ti vyklepu řízek! On to střílí zápalný náboje, to nechci, počkej. Náboje ráže 5.56, že nemám ty vysokorychlostní, to bylo zabili. Už letí pryč. Boj se, třes se. Další drop, ok, beru. Poda, já si sem ty dropy nahážu, rovnou dva vedle sebe, easy. What the fuck, co to je za server? 50%, že ten drop spadne do vody, nevadí Weimare, já tady mám další. A jestli to napadá kam chce. Já nevím, kdo tady lítá, vole, ale už zabiju všechno, co se hne. Dostal hit sniperkou. Ty vole, takovýma blbýma nábojema já se umím trefit, tak to se divím, tyjo. Já chci dovnitř! Prosím, ta zelená karta se jaký otevřela. Je tu lítám, dobře, tak je tu lítej, ale nepřibližuj se k mému koridoru, nebo to nedopadne, dobře. On padá do vody, ne! Můj drop! Ne. Už ho nikdy neuvidím. Můj drop! Ne, můj drop! Ne, ten druhý to taky padá do vody. Sláha byla horsté, bohužel to nevyšlo, ale dobil jsem Oilrig, já jsem pánem toho Oilrigu.
Sice teda ještě nepřišly ty zeloty, ale to nevadí. To vadí, to nevadí. Dobře, tak přijď Vejmare, bude sranda, nechám tě. Hele, už je tady. Nice. Ne, ten trup je tady! Jo! Ale nějaký rukavice, kalhoty, konečně kalhoty. Jdem na to! Tady to nepotřebuju, ale tady... To co? Pozo! Popiso! To by to! Ano! Jo, brácho, tak to beru! Tak to beru, brácho! Akáčko, granátomet, jasně! Tak tohle je jako hodně rychlostní server, co si budem. Tak, a teď musím otevřít červenou, že jo? Na tu krejtku. A už jdou! Už jdou! Teď ale kam se schovat, Horste? Počkej, má AKčko, tak počkej. Už letí. Já bych šel dolů, po ty schody. Bude, dáme Roblox potom. Přemýšlím, co si, já jsem úplně prdeli teď, kámo. Kam se schoval? On šel nahoru. Už letí. Já jdu pod schody, to je moje taktika. Už letí, kluci, už jsou tady. Ty vole. Co? Už jdou ven! Jo, tam asi koukla. Kde jsou? Jo, ta jeho helina tam bouchla. Kde jsou ty písíčka? Aha, už to vidím! Chudák Vejmar! Ty vole, těžký kulomety. Už jdou. Nice, jeden dead. Ty vole, těch laserů, kolik na mě míří. A oni jenom jsou nahoře, oni nechodí. A já neumím ten recoil z toho AKčka. Kde jsou? Tam. Ale oni vůbec nikam nejdou, ty vole. Máš tam lepší scope na sniper. Já zkusím sniperku, no, když... Ty vole, ale jako dobře to šil. Já je nevidím. Vejmar je všechny zabil. Asi jo. Co to je? Tak tohle bylo easy jako. To jsem čekal trošku nějakou jako... Tady jsou nějaký spasná boje. To jsem čekal teda jako horší. Že na nás budou nabíhat, co to je? OK, Vejmare. Co to bylo? What the? Proč nás ani nebylo? A docela málo, ne? Hele, kargo ještě. Ne, tam pokropíme ty NPCčka. No a teď jedině se můžeme dostat zpátky. Tak pojď se mnou, já tam mám loďku, Vejmare, já tam mám loďku. Ještě teda je tady ta truhla, ale to nevím, jestli se tady vypla... Jo, minuta, tak to chvilku počkáme. Ale už ho granátu, úplně všechno, ty vole. Vejmare. A tohle je fakt hustý, ale já jsem čekal, že to bude nějaký větší odpor, co to bylo. Jako je pravda teda, že ty zbraně byly nafarmený rychle, díky Vejmarovi teď, jo, co si budem. Já bych to jinak nezvládl teď, díky němu, jo, ale... Pohodinda. Hele, tady je nějaký kód? Co to je? Co? Že tohle je takový ten server pro začátečníky, tady máš všechno nafarmený. De facto tady nemáš i ten progres jako těžce vydřený. Ale pro začátečníky velice doporučuju tady ten server. Vejmar chlapák. Jinak Vejmare, když se podíváš na to první, tak se podívej, že to tam furt je, jo? Furt to neodstranili. Ten první řádek. Říši si ten první řádek toho komplu. Co to je? MLRS raketa, jo? OK. Zaměřovací modul MLRS. Jo, to je do toho.
Jo, to se bude hodit, ty vole, tady je tolik věcí. To se bude hodit. Tak jo, jdeme. Já skočím asi rovnou do vody, to mě asi nezabije, doufám. Kaš. Tady to půjde skočit. Co je to sem? Juhu! A přežil jsem, easy. Tak počkám na Weimara. Až skočí taky, ať ho můžu odvíct domů. Tak a jdem. Tohle je zasloužená cesta! On mi stříká pistolkou. Estříkej! Budu mokrej z tebe! A to doslova. Co to je? On je buklej! Co to je? Jo, tím mám lrskama. Jo. No, ona to... What? Co to bylo? Kdo to byl? Weimar je dead. A někdo ho zabil teď, co to bylo zač? Nevím, nějaký miner docky, nevím. Já jsem ho mohl zvednout, Weimare, mohl jsem tě zvejmout, já toho cápka zabil. OK. Hele, kdo to je? Já ho ani nevidím, ty vole, on po mě střílí. Edet. No další, co to bylo? Ježiš makulár, vy jste tak špatný! Tak špatný jste, hoši! Kámo, vy jste tak špatný! Zapil jsem vás znova, Pepegi. What the? Ty vole, brácho, jsi tak špatný. Oh, takový stream snipe, až se vám to nepovedlo. No má mi vás líto, kluci. Teď vás má lituju. Dvakrát jsem vás zabil ještě, ty vole. G, Alkane. Nejde nic. Dobrý stream snipe. Já tady teda už hrát nebudu, hoši, já jsem si chtěl teda, tak tu bejsku mi klidně zničte. To mi je jako jedno, ale dobře se vás rozsekal jako, co si budem, to byla pěkná tropa. 3v5, teda 3v1 doslova. Je to na vás, hoši, jestli mi zničíte tu bejsku nebo ne. Já už tady stejně hrát na tady tom serveru nebudu. Svoje jsem si odkroutil de facto, že jsem tady chtěl dělat oil rig a to se splnilo díky Weimarovi. Takže tak, já tady děkuju panu Weimarovi. Každopádně hoši, jdu na ty TDSka, takže všechno nechám v truhle. Jestli mě budete chtít vyrejdit, klidně si to vemte, mě to nějak nevadí, já vám to teda ještě znepříjemním, takže vám to tady zamknu všechno. Tak a je to. Ještě bych mohl vylepšit. Já bych tam napíchal ty spajky. Ne. Já jim to nechám. Hele, jestli to budou chtít vyradit, to je jejich věc. Já už tady de facto hrát nebudu, takže pohoda, nechám to klidně na nich. Losing time, I'm fading fast. I just wanna make it last. Try to let go of the past. I close my eyes, embrace the blast. Sleepless nights and headache stack. Restlessness to hell and back. What's my purpose? What do I grab? A slippery surface, a heart attack.